Byla jednou jedna mrkev, která chtěla tak moc ve svém životě něco vyhrát a být konečně v něčem první. Bohužel se jí to nedařilo a byla ve všem zatím pořád jen poslední, ať už to byl sport, škola nebo osobní život. Jednoho dne největší soutěžní agentura na světě vyhlásila celosvětové hry, kterých se mohl zúčastnit kdokoliv bez ohledu na minulé umístění. Mrkev to také chtěla zkusit a taky ona se tam přihlásila. Soutěž obsahovala 23 disciplín, ale ve všech mrkev skončila bohužel opět na posledním místě. Vítězové byli jasní a poražení též. Když konečně přišlo na vyhlášení vítězů, ozval se ohlušující výbuch, při kterém se planeta otočila vzhůru nohama a z mrkve na posledním místě se stala mrkev na místě prvním. Pořadatelé chtěli pořadí otočit, ale pravidla to neumožňovala. A tak se mrkev stala hlavním vítězem těchto velkých celosvětových her. Druhý den se planeta zase vrátila zpět do původní polohy, ale titul mrkvi zůstal. Mrkev měla z prvního místa takovou radost, že se chtěla účastnit dalších a dalších her. A od té doby se nikdy nepřipouštěla, že by skončila zase poslední. Snad díky své vůli začala mrkev vyhrávat a už nikdy nebyla poslední. A stačilo jen trochu si věřit a jednou vyhrát. I když se štěstím.